Všichni tady jsou jakože pojďte se mnou stát v 5 ráno. Co třeba pojďte se mnou stát v 11, jako já vstávání absolutně nesnáším, nechci stávat, kdybych nemusela vstávat, tak nevstávám vůbec, jo. Ale bohužel mám prostě nějaký plány na ten den, takže i přes to, že nechci stávat, tak jsem stát musela. Trošku jsem si uklidila noční stolek, jelikož jsem tam měla úplně, že výbuch, prostě bordel. A přišlo mi, že mám strašně nateklý oči, takže jsem si dala tady ty polštářky pod oči od Summer Fridays. Mně přijde, že jakýkoliv polštářky vlastně dělají úplně to samý, prostě vám to schladí oči a nevypadáte prostě, jak kdybyste nespali, jo, což potřebuju. Připravila jsem si outfit do fitka a šla jsem na nějakou svoji hygienu, takže umýt obličej, vyčistit zuby, umýt ruce, dala jsem si olejček do vlasů, jsou prostě krásně hydratovaný a teď jsem si připravovala vodu a tím mám sebou a prostě jsem nevěděla, jak se mám oblíknout. Já prostě tady v tom počasí jako nevím, mě je pokud šílený vedro, jakože se vážně nabalím rukavice, šál a všechno a chcípám vedrem, a nebo mi je zima, jo, a tady prostě zjišťuju, jakože jak mi je. Nakonec jsem prostě odešla tady v té půdě, protože mi přišlo, že to jako stačilo a hlavně strašně pršelo. No každopádně řekla jsem si, že 2026 bude vážně jako wellness year for me. Chci se hodně zaměřit na jídlo, na pohyb, na to, ať se prostě cítím dobře ve svém těle. Takže začínáme prostě s fitkem. Love it. Dneska jsme jeli hořejšek a pro mě je upřímně mnohem lepší hořejšek. Já vím, že jako většinou holky mají radši spodek, jelikož prostě ten zadek roste. A já to chápu, ale mě prostě strašně štve, jak nemůžu chodit potom. Takže miluji ruce, nebo prostě obecně záda, nevadí mi to, baví mě to. A pak jsem si dala ještě pás 20 minut a šla jsem do své oblíbené kavárny. Miluji si dávat chai latte s ovesným mlíkem, vážně to jako vyzkoušejte. Je to šíleně dobrý, tady v té zimě úplně vás to nádherně zahřeje, vážně si to miluji dávat. A cestou domů jsem si musela vyzvednout 3 balíčky, které jsem měla na zásilkovně a oni byli tak těžký, že já jsem prostě tam musela jít jako na 2krát, jo, protože abych to prostě neunesla. Tady mám svoji hromadu balíčků, takže se rovnou vrhneme na unboxing, ať vidíte, co jsem si krásně objednala, protože já miluji objednávat balíčky, jo. Jako první tu máme 2 obří krabice od Vilgainu a mám pro vás teďko nově i slevový kód, který můžete použít. Já jsem tam chtěla objednat nějaký snacky, nějaký proteinový tyčinky, tady ty cookies jsou výborný, ten oatmeal reálně jim každý ráno, když můžu, a nějaký vitamíny, prostě obecně nějaký zásoby, které mi vlastně doma chyběly. A ten poslední balíček byl od Massima a já jsem viděla na jedné tiktokerce tady ten svetr, strašně se mi líbil. Je to teda velikost S a je takový jako oversized, ale strašně se mi líbí, ten materiál je úplně jako neskutečný. Pustila jsem si tady ten film do pozadí, a nevím, jestli jste to někdy viděli, jmenuje se to He's Just Not That Into You. Za mě nejlepší film, který by měla vidět každá holka. Vážně jako It's That Serious, podle mě by se na to měli všechny podívat. Já jsem teda udělala mezi tím nějaký menší úklid svojí kuchyně, jelikož jsem tam vážně jakoby měla šuplíky, do kterých jsem prostě nekoukala, jakože třeba rok, jo. Takže umíte si představit, co tam prostě bylo, co tam na mě jako vykouklo, ale už je to čistý, takže dobrý. Dala jsem si salát s masem a začala jsem teda balit, jelikož my odjíždíme o víkendu na hory. Já vím, že jsem se jako vrátila z dovolený a opět jedu pryč. Já se upřímně těším na to, až budu mít jako trochu klid a nebudu muset vůbec nic dělat, ale těším se na hory, jelikož já miluji lyžování. A prosím vás, můžete mi říct, proč tahle holka prostě neumí normálně balit, proč má prostě 2 velký kufry a tolik tašek? Já to taky nechápu. Prosím, naučte mě někdo se balit jako normálně, jo. A za celý den jsem neměla ani jedno kafe, takže jsem si ještě před odjezdem udělala rychle kafe s sebou a já absolutně miluji to kafe prostě z kapslí, za mě jako bych to neměnila, používám to reálně každý den na kafe a ještě si do toho dávám vanilkový syrup, který mi přijde, že tomu dodá prostě takovou tu třešničku na dort. A já od té doby reálně prostě nechodím do kaváren, protože koukněte se, prostě podle mého výrazu, jakože girl, it's so good. Zabila jsem se a pak už mě teda vyzvedl táta, jelikož jsme jeli ještě pro ségru do školy a o víkendu jedeme pryč na hory, takže se můžete těšit na content z hor. Uvidíme se příště. Bye!